Čau, máme tady už 59. díl Brawl Stars, kdo by to byl řekl. Na sobě mám svůj krásný merch, pokud bys ho chtěl získat taky a chtěl bys ještě do Vánoc, tak máš poslední dva dny na to, abys to stihnul, protože pak už to dodání do Vánoc nebude jistý. Pokud se ti dnešní video líbí, tak mi tam můžeš dát like a já musím jít trošku sticha, protože už je pozdě večer. Mamka by mi mohla přijít nasekat prdel. Kámo, to vrže jak čur. Dneska tady máme už úplně vánoční atmosféru. Brawl Stars se totiž teďka v shopu rozdávají dárky a dneska tady pro mě mají free 100 coinů, což je docela symbolický, ale pěkný. A hned vedle toho je oferka za 250 korun obsahující 200 gemů, 1200 coinů a 2 megaboxy. Samozřejmě už tady dlouho nic takového nebylo a já jsem si řekl, hele, dlužím vám to, nějaký pořádný nákup. Třeba mi z toho i něco padne konečně, protože nový brawler, že už si ani nepamatuju, kdy jsem naposledy dostal něco nového jako z čestky. A tak doufám, že něco v těch 2 megaboxech najdu, protože moje procentuální šance na legendárku je momentálně, už tam mám skoro 0,2%. Panebože, já jsem nikdy neměl víc prostě, ta šance už je fakt veliká. Přesněji, v jednom z 500 Brawlboxů bych měl najít legendárku teďka. Nice. Tak jo, seberem ty coiny, seberu free Brawlbox, ve kterém se nenechází vůbec nic zajímavý. OK, v shopu je momentálně 50 power pointů a já za 100 coinů můžu těch 50 power pointů koupit. A tohle koupí posunu Leona na maximální level. Jdu do toho, úplně nahned. Takže Leon může jít na 9, dámy a pánové. A pak samozřejmě se star powerama ho dáme na 10. Můžu koupit i něco málo na Rose, tak to taky koupím, třeba to k něčemu pomůže. A pak tu máme dva brawlboxy. Nejdřív si otevřeme ty brawlboxy a až pak skupím tu oferku. Samozřejmě nemám žádný očekávání, do toho takhle musím jít. Když doufal, že mi něco padne, tak pak mi zbydou maximálně tak oči pro pláč, takže na to kašlu. A oferka je, dámy a pánové, moje 200 gemů je mých, 1200 coinů je mých a máme tady 2 megaboxy. Jdeme na to. První megabox. Vůbec nic, OK, to užím teďka, bohužel. Ale spousta brawlerů půjde na max, což je super. Poslední brawlbox, druhý. Lidi, OK. Nebudu šílet, protože je tam 6, což znamená, že tam je něco novýho. Když jsem takhle šel naposledy, nevím, jestli to najdu, že to mám někde natočený, tak jsem tam našel star power. Takže křičet ani skákat nebudu, možná tam najdu star power, ale je taky dost možný, že momentálně se v téhle čestce, dámy a pánové, nachází Crow, anebo Sandy. OK, takže to probereme v klídku, jo. Máme tady 12 power pointů na Mortisa, máme tady 20 power pointů na 8-bita, ten půjde za chviličku taky na max. 23x Ems, 28x Tick, ten půjde za chviličku taky na max, protože už má 801 ze 340, takže pak už jich tam bude zbývat taky nějakých 400. 57x Jean, ten už to má taky hodně moc. A teďka se uvidí, dámy a pánové, ale on je fakt večer a nesmí křičet, nesmí. Legendární brawler, dámy a pánové, tohle je můj druhý legendární brawler, který mě kdy padnul a našel jsem ho v oferce, takže absolutně nelituju toho, že jsem tu oferku koupil. Wow. Crow jsem chtěl samozřejmě mnohem víc než Sandyho, že Crow je úplně úžasný legendární brawler. Tak z toho mám takovou radost, ty vole. Wow, takže s Crowem si dneska určitě zahraju jeden bonusový event ticket a to je všechno, dámy a pánové, s tím, že mám 1687 goldů, což znamená, že nějakého brawlera upgradenu. Samozřejmě, bude to Leon, ať mám i Leona na maxu. Takže k Leonovi teďka můžu sbírat už i star powery, jenom si vzpomeňte, co jsem vám říkal asi před 3 minutama. Že už si ani nepamatuju, kdy jsem naposledy dostal něco nového jako z čestky. Přesněji, v jednom z 500 brawlboxů bych měl najít legendárku teďka. Moje šance na legendárku teďka padla teda na 0,13, bylo tam 0,19, takže pokud si sem do nekoupím, tak ho nikdy v životě neuvidím ve svý sbírce. Pro mě to teda znamená, že už mám 29 ze 30 brawlerů a poslední brawler, který mi teda chybí, je Sandy. Crowa mám selectnutý, nic si zkoušet nemusím, jdeme si s ním rovnou zapnout showdown, stejně už nemám nic dalšího naplánovaného do dnešního videa a doufal jsem, že mi nějaká legendárka padne, i když samozřejmě nevěřil jsem tomu. Tak tohle mi fakt mrtě zlepšilo den. Samozřejmě určitě všichni víte, jak funguje Crow, je to teda brawler, který je určený hrozně moc na dálku, protože má snad jeden z nejdelších rangeů v celé hře, co brawleri můžou mít, s tím, že máme tady teďka Crowa, což je nejrychlejší brawler ve hře, hned vedle něj je 8-bit, což je nejpomalejší brawler ve hře. Já jsem se takhle tagnul tím smokem. Jakým smokem? What the fuck? Já jsem si ho tagnul teda tímhle s tím jedem. A máme tady showdown s robotama, což není úplně fajn, ale já mám nejrychlejšího brawlera ve hře, takže teďka si můžu dovolit nějakým způsobem riskovat. Když jsem tady na toho 8-bita naběhnu, budu sbírat věci, které nechává za sebou, což je pěkná sviňárna, ale dělá to fakt každý, takže v pohodě. Chci mu stýlnout ten kill toho robota. Takhle jsem to úplně nemyslel, jo, ale tyhle ty dva se budou fightit. Jak říkám, mám nejrychlejšího brawlera, takže si můžu s tím robotem dělat úplně co chci. Já mu vždycky můžu utíct. Tady ho popravím, toho našeho robota, popraví ho přesně můj jet. Trošku jsem zariskoval, ale chtěl jsem si zkusit, jak silný ten jet je, takže ubírá docela dost. A teď se skočím. Hej, tak to byl. Ježiši, to byla jaká blbost.
Vyšlo mi to. Skočil jsem si pro pátý parokyu. Teďka se vyhýluju. Budu hezky v klídku. Mám tady poslední dva brawlery, máme showdown. A proti mě jde Ems, což proti Crowovi je docela silný brawler. A upřímně nevím, jak to tady teda, ona jich má 8 a máme skoro stejný range. Tak to je konec, co mám dělat? No tak to jsem mrtvej. Tady si nestihnu načíst ani super abilitku. Mě může zachránit jedině robot. Mě může zachránit jedině robot, dámy a pánové, takže já jdu úplně pryč. Úplně co nejvíc to šlo ke kraji. Robot určitě. Tak ta holka je blázen, ten robot se na mě zaměřil i přesto všechno. O můj bože, a ubírá 600 jedním hitem. Hej, tak já jsem dead, tady už je to jasný. Pořád jsem naživu. A možná uskočím? Chtěl jsem tu super abilitku na poslední chvíli uskočit, to se nepodařilo. Každopádně druhý místo hned první hru je velice v pohodě. Jdeme do hry další. Mě tak mrzí, že není třeba odpoledne, že bych tady teďka skákal, lezl po stropě, dělal takovýhle blbosti, já prostě nemůžu. Takže Crowe, děkuju, našel jsem úplně skvělý načasování, kdy mi z té čestky padnout. Crowe samozřejmě splash damage nemá, nemůžu sbírat dvě česky najednou, musím to sbírat takhle pomalinku, ale jako na blízko dává fakt pěkný hity. Na to, že je level 1, tak schválně kolik dává na blízko, úplně nejvíc. 1056, jedním hitem, level 1 Crow. Úplně parádička. A máme tady další Ems, o kterou bych se teďka radši postaral na začátku hry, než aby mě pak zase přepadla s trojnásobným počtem Power Cube. Hezky jsem si ji označil. Nazbírat super abilitku u Crowa, to je fakt jakože nadlidský úkol. Označil jsem si ji zase, takže se nemůže healovat teďka. To je na tom nejlepší. Já můžu utíct, protože jsem nejrychlejší, můžu se schovat, můžu se vyhýlovat, ale moje animace takovou možnost nedostanou. Protože já si označím jeden, jim to ubírá, nemůžu se healovat a jim v klidu uteču. Úplně super. Jako je pravda, že Crow je taková jako nejvíc strabácká legenda. Dárka, protože prostě s tím můžete kdykoliv utíct, ale taky můžete udělat tohle, zaletět se za svým oponentem a prostě ho dorazit na blízko. Krova super abilitka je naprosto dokonalá věc, jak jste teďka mohli sami vidět. Robot půjde zase po mně, nemám šanci, ani když udělám tohle, to že jo. Oh, vyšlo to. Ne, snad za to nezaplatím životem. Dobrý. Fight. Ems jsme trošku distractli, protože teďka fightí s tím robotem. A já mám možnost jí zabít. OK, rozhodně je distraktla. Teď se nemůže ani healovat. Opět se nemůže healovat. OK, dochází životy. Teď jsem si hitnul, skočím tam super abilitkou a zničím jí. Přesně takhle to funguje. Přesně takhle je Crow silnej. A tahle výhra byla úplně nádherná. Dáme si ještě jednu hru, dámy a pánové. Máme tady Gina, ten proti mě nic nezmůže. Já zapomněl, že Gina má splashu. Počkej, to není Gina. A Gina splash nemá. Co to melu? Je to Sandy, protože Gina splash nemá. A Sandy mě může zabít, pokud se bude snažit. Ale pěkně jsem si ho tagnul. Načetl jsem si nějakou část super abilitky. Fightit s ním teda asi nebudu, jak jsem si tak jako zjistil, radši si seberu tuhle tu čestku. Máme tady dalšího Crowa a ten si mě teďka tagnul, já jsem se dostal podjet a nebudu se moc healovat. A přesně takhle těžký. To mají animáci, který mě prostě potkají teďka. Hej lidi, vy co jako kempíte, jste totální mrt. OK, tuhle tu česku už si vzít nenechám nikým, takže jeden hit, druhý hit, třetí hit. Tak teď jsem ho vypnul, protože se nemůže healovat. Pomáhala mi tady trošku Bem, díky za spolupráci, holka, mám tě moc rád. Moment, kdy si mi načte super abilitka, jsou tyhle ty lidi mrtví. Jenom teďka přemýšlím, jak to províst, provedu to třeba. To jsem neměl dělat, ježiši, to byla taková blbost, já jsem nevěděl, že tam je tahle ta potvora, já jsem to nevěděl. Tak teď jsem to tak strašně risknul. Každopádně, ona se nemůže healovat, protože byla pod jedem. Ale moment, kdy se o tom teď vymotá, jsem já mrtvej a to víme všichni. Jak si ještě jednu výherní hru, prosím. Crowe, tohle je tvoje šance. Máš tady 3 čestky u sebe, tak si to nepokaž. Je tady další Crowe a ten, když mě viděl, tak zdrhnul. OK. Robot, takže toho nechám na někom jiném, ať se pohrajou. Já se s tím robotem hrát nechci. Naštěstí šel po někom jiném, šel po Spikeovi, který mě tady obchází. Nazdar, kámo. Toho jsem si tagnul a ten se pro jistotu nechal zabít robotem. OK. Tahle bebina o mě ví. Stejně tak jako půlka téhle z té mapy, všichni hráči o mě teďka ví, že mě tady prohání robot. OK, jelikož jsem rychlejší, tak uteču a robot se redirektne, takže je to úplně v pohodě, protože robot teďka jde po té bivině, která mě tady tak otravovala. Tady bude Pem s turetou, jasněčka, robot se zase redirektnul, teď jde teda po té Pem. Nemusel bych to zkazit, abych tam vletěl. A tady se teďka hodně fajtí. A ta bibina se dostává do velikého vedení. Tak se o ní postaráme, ne? OK. V tom případě nesmím nechat teďka vyhrát tady tu Ems. Nesmím jí nechat toho robota. Hou. Všichni víme, jak se s touhle brawlerkou fajtí. A to na blízko. To není možný. Lidi, o můj bože, jsem nejrychlejší brawler, utíkám před tuhle bibinou. A někde je tady ještě jeden brawler a to je 8-bit. OK, viděl jsem jenom jeho střely. A tohle byl nejvíc close moment, já jsem ani nemluvil, já nevěděl co k tomu. Já
jsem nevěděl, co k tomu říct, sere. Hele, třetí místo je pořád výherní příčka, pořád dostávám tu medaili. 34 pohárku do plusu, 288 tokenů do plusu, což znamená, že tady na mě čekají ty další 3 brawl boxy, který si teďka otevřu, protože bych mohl rovnou sebrat i toho Sandyho, ne? Bude mi teďka všude padat krou, jakože krua bude fakt všude hodně. Určitě bude v téhle čase. Nevadí, třeba příště. A tohle je ode mě z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Pokud jo, rozhodně mi nezapomeňte kopnout like. Můžete mi přihlásit odběr, pokud jste tak ještě neučinili. Podívejte se do popisku nebo sem nahoru na kartu. Karta už byla předtím na začátku videa. Tam najdete totiž odkaz k mému merči, který je úplně fajn, který je úplně fresh a pokud to chcete stihnout koupit do Vánoc, tak máte poslední šanci. Ode mě to teda dneska všechno. Hrozně moc vám děkuji za to, že jste se koukali na tohle ultimátně skvělý legendární video plný Crowa. Já se na vás těším příště, mějte se krásně a ahoj.